Ahoj, lidé dobří. Tady jsem si nachystala. Budu dělat lečo. Očistím a nakrájím si papriky, rajčata, cibuli, česnek ten si připravím. No tak, jdu na to. Jak velký kousky si budete krájet, záleží na vás. Každý to rád jinak. No. Do leča já mám nejraději tady tyhle ty papriky. Někde se tomu říká, že slovenská paprika. Ale kvůli pestrosti tady tyhle ty tlusté papriky mají v různých barvách, takže kdo chce, si může nakrájet různé barvy tu těch tlustých paprik. To zase záleží na gustu každého z vás. No. Tady není nic předepsaného. Proč by si člověk měl dělat něco, co nerád, když by si mohl klidně udělat to, co rád, že jo? No. Já jsem vůbec si ještě nezvykla na to, že je moda v jídle. Že je moda v oblíkání, obouvání, v účesech. To beru, ale móda v jídle, to jako, to jsem ještě pořád nepobrala. Teď budu krájet rajčata. Někdo je loupé, já je neloupu. Teď ještě si nakrájím cibuli za pomoci mýho oblíbeného pomocníka hřebínka. Nemusí to být zas až úplně najemno, protože ta cibule se v tom stejně rozvaří. Tak, tady jsem si dala cibulku, už začíná chytat barvičku. Na cibulku vyklopím papriky. A teď na ty papriky, moji oblíbenou vegetu, už je mi trapný zdůrazňovat, že to je vegeta bez glutamátu, bez konzervantu. Teď přidám dvě lžičky sladké papriky. Kdo chce mít lečo pikantnější, dá si papriku pálivou. Něco pepře, ale opravdu jenom symbolicky, protože já pepř moc nemusím. Opět množství je na vás. Tak.
to všechno zamíchám. A paprička by si měla pustit svoji šťávičku. Tak přiklopím a uvidím. Tak, nechala jsem 5 minut dusit, přidám rajčátka. A s těmi rajčátky přidám drobně nasekaný česnek. A tady zase, kdo chce, nastrouhá si, kdo chce, naškrábe si, kdo chce, prolisuje. Tak. Hraje mi tam Kolombo, omlouvám se za to. Snad mi to prominete. A opět budu dusit. Tak. Auwej, hodný ho nepálí. Šťávičky je tak akorát. To chcem takhle. Teď odstavím hrnec chvíli. Na stranu, ale jenom na chvilku. A vyklepnu do leča 2 vajíčka. Jedno. A druhý. Zpátky. Na plotinku. Znovu zapnout. A vajíčka vmíchat. Někdo hned na začátku na tu cibulku dává uzeninu nebo klobásku. Tak to já jsem neudělala, protože potom během toho rušení mě to vyvařený, na kolečka nakrájený, nechutná. Já si přidám až teď. Vajíčko je hotový. Tak. A zase jdu na stranu. A tady si přihraju prohřátou klobásku. Nechce! Tak. Přikryju a nechám ta vajíčka dojít. Tady je naše lečo s paprikovou klobásou. Dobrou chuť!